tohle je úplně nový dům, ještě není hotová zahrada, ale majitelé už tu bydlí. Pojďte se mnou podívat, jak. Už u vstupu je patrné, že majitelé dbali na praktickou stránku. Samotný vstupní prostor je velkorysý a nechybí tu hodně úložného prostoru. Ze vstupní haly se dostáváme do chodby, která vede do srdce bytu. Za dveřmi se nachází technická místnost, velký sklad, toaleta a mě zaujaly tyto bílé dveře, za kterými je prakticky využitý prostor pod schody. A tady to žije. Podle současných trendů je propojená kuchyně přes jídelní stůl do obývacího pokoje. Studený betonový strop vyvažuje teplá dřevěná podlaha. Kuchyně je velkorysá a je v barvě kapučína. Kuchyně byla navržena na míru. Přání majitelů bylo získat co nejvíc úložných prostorů a proto naše designérka navrhla skříně až ke stropu. Vysoké skřínky jsou lakované v barvě cappuccino, ale dominantou kuchyně je ostrůvek s bíle lakovanými dvířky a pracovní deskou z černého technostounu. Velkým benefitem je otevřený prostor. Je to díky tomu, že digestoř je součástí varné desky. Další zajímavostí je prodloužení pracovní desky, která je zavěšená na kovové konzoli. Díky tomuto odlehčenému řešení sem vchází maximum denního světla. Na kuchyni plynule navazuje obývací prostor. Mně se moc líbí moderní provedení obývací stěny. Jejíž dominantní částí je toto laťování. To jsme ostatně mohli vidět i ve vstupní části. Ve spodní části je úložný prostor. Celá deska je žulová, což je praktické, protože je tady krb. Všimněte si osvětlení. V celém domě je použit lištový systém, což je praktické, protože světla můžete posouvat, nastavovat, vyměňovat anebo doplňovat. Po schodech nahoru se dostáváme do ložnicového patra a ani tady nechybí praktické prvky. Například tady je prostorná vestavěná skříň. Za dveřmi se nachází ložnice manželů, koupelna a dětské pokoje. Tak tohle, to je sen každé malé slečny. Vlastní pokoj, krásný výhled a nábytek na míru. A ostatní sourozenci samozřejmě také nestrádají. Tak jak se vám dům líbil, napište nám to do komentářů. A chcete taky takový nábytek nebo jiný, tak běžte do Indeka.